V Maďarsku jsou žigulíky hodně populární, že si tam Žiguli Cup, Lada Cup, Kejstleku, tam opravdu jezdí velké množství, jsou tam to specializované firmy. V Čechách jich taky pár máme. Ještě máte pár hodin času, takže velcí baviči, atraktivní jízdu vždycky můžeme očekávat Bronislava Sobotky a zde tam Procházky. To jsou 10. Zreagoval ani co to je tam? No, právě hrozně. Je Pepo, já se spletla. Yeah.
Legendárně. Jedna z prvních posádek. Legend, která začala jezdit tyhle závody, Bronislav Sobotka a Zdeněk Procházka. Jenom dokonce ve třech přijeli na rampu. Jo, super to bylo. Bylo to jiný, ale krásný, těžký. Jiný, ale krásný, výborně. Na druhé polovině 80. let, absolutně pořadí mistráku na těch nejvyšších příčkách.